Vážení rodiče, milé děti, dámy a pánové, vážení hosté, dovolte mi, abych vás přivítal v tento sichravý podvečer nebo odpoledne na pro nás dneska v Žinklavě nejkrásnějším místě, které tady může být. V pátek 15. října roku 2021 takto přivítal starosta obce Žinklava Vojtěch Rýdel místní občany zastoupené v úctihodném počtu před zrekonstruovanou mateřskou školou. Její v konečné fázi důsledná přestavba trvala víc jak o půl roku déle, než se předpokládalo. Ne za vše mohl koronavirus, jak by se dalo předpokládat, ale spíš šlo o důsledné přehodnocení skutečného stavu budovy v době již realizované rekonstrukce, kdy se přicházelo na další a další závady, které byly do té doby všem skryté. Vzhledem k tomu, že my jsme museli, jakmile se odkrylo zdivo, tak jsme zjistili, že nejsme vpřed, nebo že je větší vlhkost, než je požadovaná, nějak měli jsme mít nějaké 4% vlhkosti ve zdivu a bylo 19, tak se podle muselo, na rozdíl od původní projektové dokumentace, se musela udělat dodatek k projektové dokumentaci na zateplení a odvlhčení. Stalo se tak dobře s ohledem na zdraví samotných dětí, které budovu budou využívat. Tady si pamatuju, když jsme vlastně před rokem tady kopli první sondu, která byla projektantem nařízena, a přišli jsme tady, oni to kopli ve 4 hodiny večer a na druhý den ráno v 8 hodin tady bylo po nadkotníky vody. Protože vlastně skladba nebyla žádná, byla na jílu uložena cihla. Na té cihle byla taková, něco jako juta, polita asfaltem a na tom cihla a potěr. Takže ta izolace. Ale můžeme říct, asi tuším 1937, první česká škola, asi tak. A i k tomuto zjištění přálo trochu štěstí, protože v době měření vlhkosti pršelo. Protože kdyby nepršelo, tak jsme sice byli hotovi asi podle původní projektové dokumentace v loni, tak jak to mělo být o tomto času, ale nezjistili bychom to, že to bude vlhnout, jak zaprší, protože v loni pršelo hodně o tom čase, tak by nás to sice nechalo dodělat, ale dneska už bychom možná řešili vnitřní vlhkost a plesnivost a takové věci. A bylo to, takže sice na jednu stranu nás to stalo víc, ale na druhou stranu jsme to udělali tak, aby to fungovalo. A zároveň sanace vlhkosti v suterénu, která nebyla dořešena, ačkoliv ta stavba, jak jsme zjistili potom, při průzkumu a při podřezávání stavby byla dvakrát snaha ji podřezat, ale nikdy to nebylo v pořádku. Takže proto se ta stavba ve své zásadě protáhla o tolik, protože se muselo dořešit nová fasáda a nová sanace. Nejenom podřezání stavby, ale oddrenážování kolem a tak dále. Takže to na to mělo zásadní vliv. Musela se celá budova obkopat kolem dokola, 3 metrová zhruba do země, 3 metrový takový zákop, 2 metry do šířky, 3 do hloubky, celá budova podřezat, to znamená ty 60, možná metrovky zdí nebo někde, kde to bylo, to podřezat, izolace, zasypat, budova zateplit, fasáda a pak teprve pokračovat v tom, co bylo původně v plánu. Starosta se zmínil ve svém proslovu k občanům, že zrekonstruovaná budova školky je podle něj jedno z nejkrásnějších míst v obci a asi nepřeháněl, protože ta opravdu doslova rozkvetla. A to skoro stejně tak, jak i jiné, třeba právě dokončené projekty očím viditelným. A ono je to vlastně v této obci taky největší stavba, která se tady realizovala. Tady sice se dělali ještě nějaké chodníky a dělají se teďka další etapa chodníku, která shodou okolností byla dokončena včera taky v podstatě. A pak se tady dělali ještě ty semafory kdysi před pár lety a pak takový velký sportovní areál, který tady je, který má málo která obec. Takže by se dalo říct, že nyní mohou děti do nové školky chodit i po nových chodnících. Oba projekty byly zakončeny takřka současně a když si letos obec připomíná 610 let od svého založení, dalo by se to považovat jako dárek vedení obce svým spoluobčanům. A tak? Sešli jsme se tady, aby jsme slavnostně otevřeli
naši nově zrekonstruovanou mateřskou školku. Trvalo to chvilinku, ale dočkali jsme se a ten den D je tady. Samozřejmě, že na slavnostní přestřížení pásky byli přizvaní všichni, kdo se na stavební rekonstrukci podíleli. Byli jimi projektant firmy ASA Pavel Srkál a za zhotovitele firma Fichtna Hudeček pan Milan Hudeček. Pan Vítek jako zástupce stavby vedoucího, pan Riml, coby rozpočtový pracovník a pro obec velice důležitý Jiří Smíkal, protože hlídá naše penízky tak, aby jsme utrpěli pokud možno co nejmenší újmu a aby to, co si zaplatíme, bylo ve skutečnosti postaveno. A tak bylo logické, že starosta jim chtěl poděkovat veřejně. Jenom bych chtěl všem, kdo se na této stavbě podíleli na té rekonstrukci, poděkovat. Dále tady měl být. Neopomněl ani na jednu důležitou osobu ze svého týmu. Ta se stavbě posledních dvou letech doslova upsala. Tím je místostarosta Miroslav Černoch. Dá se říct, že on tím doslova žil poslední dobu. Ne poslední dobu, od začátku v podstatě. Jo. Takže zná to tam. On navštěvoval kontrolní dny, měli jsme to tak domluvné. Jsem tam chodil tež, ale ne tak často, jak on. Prostě byli jsme domluveni, že si stavbu vezme na starost a bude ve styku s technickým dozorem, stavebním dozorem a se zhotovitelem. Jo, a dá se říct, že mu neuteklo nic, no, takže on to tam zná. No a pan Smíkal přidal ještě jednoho důležitého člověka. Dost tomu věnovali starosta a místostarosta, kteří se tomu této akci věnovali prakticky téměř každý den. Jak starosta, tak i místostarosta na otevření školky popřáli jediné i těm, kteří budou mateřinku využívat. Našim dětem samozřejmě přeji, aby se mu to líbilo, i paním učitelkám. Již jsme se zmínili o tom, co zbrzdilo dokončení rekonstrukce. Ona vlhkost nebyla jediným problémem. Tak je to rekonstrukce a každá rekonstrukce sebou nese věci, o kterých nevíte. Byť ten projektant si dělá nějaký sondy a podobně, tak nikdy neprojde všechno, proto bylo i x věcí ve statice, které se řešily až za pochodu, protože otevřely se stropy, zjistilo se, že trámy se budou muset prodloužit některý příložkama, některé věci se budou muset vyměnit v krovu a tak dál. Takže prostě rekonstrukce sebou nese vždycky nějaký náklady navíc a čas navíc, samozřejmě. Se všemi nástrahami se zdárně musela také vyrovnat samotná zhotovitelská firma. Byla to firma Fichtna plus Hudeček z Píště, to je tady u na Pražské. Pojďte se, samozřejmě, jako všude, jako při každé stavbě, vždycky nějaký problém vznikne, nebo to, ale dá se říct, že jsme řešili všechno za pochodu a vždycky se všechno vyřešilo tak, aby byla spokojenost na úvod. Já nemůžu a neumím ani nějak kritizovat špatným nebo to. Samozřejmě problémy byly, ale ty byly i vzhledem, když přihledneme celorepublikově, koronavír, velký úbytek materiálu, veškerého podražení a tak dále, takže oni taky, my jsme zase neviděli do jejich. Jako námitky bych mohl mít v tom směru, akorát, že to trvalo dlouho, jinak ne. Že se to prodloužilo a teoreticky to možná mohlo jít rychleji, možná taky ne. Tak co se týká techniků, tak ti se chovali celkem standardně, což můžu ze své dlouholeté praxe potvrdit. Horší je teda s pracovníkama manuálníma a řemeslníkama, kde prostě s tím se potýkají dneska ale firmy všude. Prostě nedostatek lidí a nekvalitní lidi a tak dál. Dovolte mi, abych vás z tohoto místa pozdravil. Zdravili jsme tady celkem dost času. Nebylo to tím, že bychom tady chtěli být tak dlouho, ale stalo se to, že jsme řešili množství technických problémů. Ta budova opravdu nebyla zdravá, takže jsme nejprve museli přistoupit k změně projektu, sanaci a různým dalším opatřením.
Za firmu Fichna Hudeček předal pan Hudeček paní ředitelce základní a mateřské školy i nějaké dárečky do výbavy školky. A děkujeme tedy sponzorům za tady tyto krásné hračky, ale přinese to asi někdo jiný. Jo. A teď poprosím pana starostu, aby slavnostně přistřihl. V následujících chvílích se utvořila fronta z občanů Ženklavy tak dlouhá, že i dle úvahy starosty byla rovnocená těm, co se tvoří v Moskvě před jistým mauzolem. Pan Smíkal též zavzpomínal, ale pro změnu na dobu zcela nedávnou, kdy se řešily jisté složitosti. Zvlášť požárníci si každý rok v podstatě přidávají některé věci a stávají se některé věci až neřešitelné ve vztahu ke konstrukcím a k ochraně proti požáru a tak dále. Já to nebudu vyjmenovávat, je to pár i tady problémů, byť zdánlivě drobných, ale prostě, který se bijou. Jo? Požadavek hasičů a požadavek bezpečnosti děcek třeba. Jo? To je požární schodiště, protože vlastně došlo k tomu, že vlastně máme jeden vstup. A řešilo se požární schodiště pro horní patro, protože tam bude další oddělení, tam jsou motýlci a vlastně to samé, ty dveře jsou na vrchu a zvenku se potom můžeme podívat, je požární schodiště. Doufáme, že se nemusí použít. Problém je ten, že vlastně nesmí být uzamčené podle hasičů, proto jsme museli doplnit dveře. Samozřejmě máme zabezpečení, ale firma Eprom nám vyšla vstříc a dodělala informační modul, to znamená, když ty dveře někdo otevře, začne to hvízdat. Tím myslím i přes den. To byl požadavek hasičů. Na bezpečnost dětí se myslelo i v případě dodaného nábytku. Samozřejmě všechno je funkční, dvířka jsou bezpečnostní, aby si děti nepřiklepily prstičky. Snad se to bude líbit. Takové... Já to jenom otevřu, jo. Aby divák opravdu viděl, že je to jako. Ano. Ale je to skřínka, která je funkční. Ano. A tady potom v horním patře máme takový, paní učitelky mají takový sklad, se to prostě vyřešilo, takže od výkresu všechno možné, prostě, co budou potřebovat pro děti a mít po ruce. Vlastně ty žebrové radiátory litinové musí mít kryty ve třídách, ale tady ty jsou i třeba na sociálkách na vrchu a ty nepotřebují kryty, protože mají ty hrany odpovídající, aby děti prostě se o to nezranily. To samé je tady a podobně. Takže tady máme vlastně umyvadla, když se podíváme, jedny jsou vyšší a tady jsou nižší, protože berušky jsou nejmladší, tak ty mají nižší. Opravdu. Vyšší, ano? Nižší, ano. Ve výbavě školky bylo myšleno i na děti více skotačivé. Takže teď se nacházíme v druhém patře, kde je vlastně vytvořená z bývalých bytů dvou celá takový systém. Teď vcházíme do třídy pro motýlky, pro děti, ty nejstarší. Tady vidíte třeba lehací vaky, to je normální, toto je nějaká hruška, takže máme dvě hrušky a podobně. Samozřejmě musí být taky, protože děti mývají hlad, kuchyňská linka. Ale mě osobně se celkově ta vybavenost líbí, jo? Jak jsem tam viděl ten koutek takových těch bezpečnostních, těch policajtí, hasičí a to. Myslím si, že to těm dětem může tak nějak otevřít oči a vidí to, ne v praxi, ale prostě nějak jinak, než když to slyší z televize od rodiče a tak dále. Tam si můžou helipor, můžou si hrát a v rámci her se tady v tom vzdělávat. Jo. Tady máme vlastně 112. Takže začínáme hasiči, 150, ambulance 155, policie 158 a samozřejmě 112 hlavní tisňové a heliport přistávání vrtulníků. Děti to mají každý den na očích. Ano. A tím se učí. Tak. Tam na vrchu je ten pong takový nebo ten svěrák a to je to jiné než byla ta původní. Myslím si, že co se týká vybavení, to je nesrovnatelné, co bylo předtím. To je jenom také symbolické, aby si nepřizvěděli prsty. To je tam taky
jsou velké místnosti, je jich hodně. Máme dost personálu na to, na tu školku? Teď... Personál zůstává stejný a je. Tak tam je pořád, i když my se bavíme o místnostech, ale my se musíme bavit o tom, že je to rozšířené na 48 dětí. A měli jsme 42 nebo 40, jo? 48. A ty kapacity té budovy, oni se počítají, že na jedno dítě třeba musí být, já nevím, 2 kubíky prostoru nebo 2 metry čtvereční. Na to existují tabulky hygienické a tak dále. Jo, a samozřejmě z toho se zase vypočítává, kolik na to může být pracovní síly na údržbu nebo jako uklízečky a tak dále, to všechno. Takže ono se v podstatě, ne, že by se nerozšířilo, rozšířilo se proti původnímu stavu, ale jenom o 6 děcek. Jo. Kdyby jsme chtěli víc, jak jsme původně chtěli, tak bychom museli mít ještě jednou tak větší budovu. Jo, to, ale to je udělané na 48 dětí a to v podstatě, když to tak vezmeme, 46 bylo i předtím. Je zájem větší než těch 48 dětí? Je. Mhm. Školku máme, o školku je velký zájem a máme, nemůžu říct nadstav, protože nadstav ne, ale máme v záloze několik, možná i 12-15 žadatelů. Ta budova je tou přestavbou velice architektonicky zajímavá. Hlavně dominantní je to venkovní schodiště, které je trošku skryté za stromama. Když si představíme, jak to bude vypadat, až tam bude pěkný travníček posečený a to, tak ona už to bude sama o sobě dominanta už teď. Jo. Musíme si vzít, že ten, kdo to trošičku znal předtím, jak vypadala ta budova, ona není rozšířená nebo nafouknutá nebo zvětšená, ale už ta změna barvy působí takovým dojmem, že se ta budova zvětšila, jo, opticky. Přitom ani o metr není větší. Ale máte kromě toho schodiště, ale když se ta zahrada spraví a dejme tomu se lehce natvarují a ořežou, dejme možná i ty stromy, nebo se to nějakým způsobem tam parkově upraví, tak si myslím, že to bude ještě pěknější. Jo? Hned na jaře se na tom začne pracovat, tak aby ty děcka, jak začne tráva růst, tak to ještě se zprojektuje a máme ještě požádané o nějaké dotace, nějaký program právě zahrada nebo nějaké hřiště u školky. Pokud bychom na to dostali, tak tam by bylo vybavení, já nevím, jestli to není úplně přesně, ale na způsob třeba pískoviště nového, no, nějaké ty prvky herní a takové věci, že by se tam vybudovaly nové, protože ono, původně jsme počítali s tím, že se dají použít ještě nebo budou dát použít ty prvky, co tam byly, tak ty chatičky, ta loď. Takže jak je vidět a slyšet, projekt přestavby neřešil okolí mateřské školky, což by jistě značně navýšilo celkový rozpočet a to v danou chvíli nebylo zapotřebí. Důležitá byla samotná budova. Žádný projekt není 100%, u těch rekonstrukcí zvlášť, ale tam jde o přístupu toho projektanta v průběhu výstavby. O to, aby, když je potřeba něco vyřešit, aby to vyřešil, protože ta stavba nemůže čekat týden, 2 týdny, než někdo někde něco vymyslí. Je třeba reagovat tak, aby, protože ti dodavatelé pak jsou schopni to uchopit a prodlužovat termíny dodávky a tak dál. Takže je třeba v tom okamžiku je potřeba být, jakoby ta služba kolem toho dodavatele se tomu věnovala a připravila jim v rámci možnosti a vyřešila problémy, které se momentálně objeví. No. Určitě by bylo zajímavé seznámit se s tím, kolik je tato rekonstrukce stála. Tak co, pane starosto, poodhalíte zdroje financování? Obec má na to úvěr. Obec na svoji část si brala úvěr, tak aby to nepostihlo pokladnu z přímého. Ono to postihne samozřejmě pokladnu, ale aby jsme nevyčerpali pokladnu a v případě potřeby měli kde šáhnout, tak jsme si vzali úvěr i v těch... No, původně bylo 24 milionů, byla ta vyvolávací dotaci, jsme dostali 12. To znamená, na 12 milionů jsme brali úvěr a pak jsme rozšiřovali ještě o 6 a z toho jsme šli aj do chodníku. Jo? Tak úvěr za velice solidní úrok, jo? Takže bez toho bychom do toho nešli. Museli bychom jít, ale nebylo by to tak ideální, jak jsme teď v tom
v rozpočtu pořád máme nějaký takový, jak se říká, zlatý padák, kde se máme čeho chytit, jo, nejsme na dně. No, ale ještě tady bych chtěl pro lidi, kteří rozumí, anebo vědí, co se děje v dnešní společnosti a v dnešních cenách, tak je sice pravda, že nás to stálo velké prachy, ale předtím bychom neutekli, ale musíme to vzít tak, že kdyby jsme do toho šli dneska, tak už teď máme spočítané jenom chodníky, že odbočím, jenom chodníky by nastaly o 6 milionů víc na cenách, na základu rozpočtu. Nevím, kolik ta školka, o tom se radši ani nebudu to přepočítávat, nikdo nám to nedal, ale jako na papíře nebo to, ale to už by nebylo 29 milionů, to už by bylo minimálně tak ke 40, si myslím, v dnešní době, protože se nedá sehnat ani blbý trám, ani blba. Dá se sehnat, ale za jiné peníze. Máme ten úvěr, máme sjednaný část na tu školku, máme na 10 let a pak máme část, těch 6 milionů, máme na 15 let. Jo, je to rozpočítané tak, aby to se a to pěkně... A potom nebo celkově 15 let? A celkově. Celkově, jako do 15 let by to mělo být zaplacené všechno. Jo, když jsme počítali úrokovou sazbu, tak nechci nějak šířit nějaké, které by nemuselo být pravda, ale vzhledem k tomu, co jsme si brali za částku, jsou ty úroky nepatrné svým způsobem. Ne, nepatrné, všechno jsou peníze, ale jestli ve 30 milionách přeplatíme 400 tisíc, tak to je takových nějakých. Je tam úrok 1,6. No. Za takto úspěšné dojednání úvěru by si jistě starosta zasloužil nějakou tu odměnu. Zcela určitě takovou, jakou děti dostávali při odchodu z první návštěvy novotou vonící školky. Tohle děti dostávají při odchodu nebo rodiče? A my jsme nechali udělat omalovánku totiž jeho školku. Byla pro hlavního stavebního dozorce stavba v něčem pro něj překvapující? V mém životě už mě by nemělo nic překvapit, ale každá stavba je jiná a každá sebou nese nějaký specifický problémy. Takže nikdy nic se vlastně neopakuje. Ale těch záchodů a sociálních zařízení tady je tolik... A zásuvek. Jo. Ano, ten personál a ty děti budou čistí, zdraví. Vypraní v pervolu. A taky máte pořád s čím se zdokonalovat? Nebo? Tak jako v mým věku, jako s tím zdokonalováním už je to opatrný, ale jak vám říkám, všude se něco nového dozvíte. Jednak jsou to materiály, jednak, já nevím, technologické záležitosti, protože tady sice technologicky nic zvláštního nebylo, kromě výtahů na potraviny. Lednička, myčka, třes. Za mnou, nebo tady se nachází výtah, odkud bude vlastně ze suterénu, tam se potom podíváme, přijíždět strava na rozdělení tady na servírování. To je jezdící plošina pro invalidy, která přesto, že jsou tam pár schodů, tak to prostě nebylo možné řešit jinak, než drahou plošinou, kterou stejně nikdo nebude používat. Sečteno, podtrženo. Prekolaudace úřední dopadla dobře, za účasti hasiče a hygieny všechno bylo udělané podle projektu, který zpracoval tady ta firma ASA. Takže, vážení rodiče, milé děti, věřím, že se vám tady bude líbit v té školce. Za sebe a za své zaměstnance můžu říct, že se budeme opravdu snažit úplně co nejvíc, aby vaše děti byly spokojené, ať tady vyrůstají a jsou co nejšikovnější a nejšťastnější, protože šťastné děti, to je to nejkrásnější na tom světě. Člověk by neměl být spokojený nikdy se svým dílem. Odpovím takto, to stačí. Tak jo, to se prostě uvidíme. Jasně.